Je to super tady, musím uznat, že fakt lepší akce není než tady kamenné divadlo a divadelní dílna. To myslím smrtelně vážně. Nebo co vy jste, aby bylo jasno, já ty vaše služby vůbec nepotřebuju. Zase ženy, ty si myslí, že jako to štěstíčko po tom rozvodu, ne, tak protože tam ta naděje zase, a myslí si, že to štěstí přijde, když se odbarví na blond. Nula. Jo, vyzkoušeno za vás. Ty moje šperky, nejsem human pretty, ach ta má skleróza, lesní muž, jaké štěstí stát ti tváří v tvář. Čím si slávu zasloužím, jsem spíš samotář. Vzývám stromy, keře kapraní, nový čín na skalkách, diváci obsadí. Si víc nebo míň s námi zázraky čiň, zahrajem si divadlo, koho by to napadlo. Tak nejlépe sám můžu dokázat vám, že jsem všech lesů pán. Jsem lesní muž, umím kouzla a zázraky též, stačí mávnout zleva zpravda, to není žádná lež. Jen jedním gestem bez větších zaviků záhy jsme tu argumenty věčných kritiků. Cítíc nepomín s námi zázraky čin, suché větry život dej, písej se mnou zabroukej. Ty nejsi přec vňup, vem si z veverky chud a já kouzlo ti dám. Moje žena lesní za stromy, krmí srny, váže květy, odvrací pohromy. Je krásná za svitu měsíce, když tančí mezi hvězdami, či hladí zajíce. Jsem lesní muž a na skalkách král, divadelním dílnám teď slavnostně požehnám. Takže rychle se vzkop, jinak z mé show je flop. A já ztrácím tu čas. Hej lidi, jsem lesní muž a na skalkách král. Nejsem žádný pecival, co pěstuje si pivní sval. Jsem lesní muž, kdo by se bál. Zahajuji festival. Festival! Zahajuji festival. Divadelní
a ty zmiz. Říkám ti zmiz. Ne, se to teda nový program. Ani náhodou zmiz teď ty, no. Protože já ten festival zahájím. To budeš koukat. Takže dobré odpoledne, milé děti a dospěláci. Vítáme vás na divadelních dílnách, které se letos konají již po 23. Představte si to. Jo, co budeme dělat? No jo, já si totiž strejdo myslím, že by to chtělo opravdové muzikanty, co mají ty opravdické hudební nástroje a hrají podle těch not. Hm? Ale to je slovo do pranice. Chtělo by to zkrátka nějakou pořádnou kapelu. No, jo. Hnedle to dám vyhlásit lučním rozhlasem, že zháníme muzikanty do kapely. Jo. Tram tadadá. Halo, halo, pozor dejte vážení a poslechněte první jarní hlášení. Kdo z vás brouků muzikou je posedlý, přijďte ke mně do chaloupky podjedlí. Tram tadadá. Ještě holčičky, které nemají zatím nic, jo? Čtyři holčičky. No to utíkej a přijďte se zpátky, herečku, prosím tě, rychle. Rozhodně, rozhodně, bez tebe nezačnem. Teda máme hodně šikovných herců dneska, to jsem ani nečekal, kolik jich tady bude. Udělám to a tam zas tohle a všechno dohromady dělám puzerát. Krásné jablíčka, no podívejte se zblízka, no nádherné, no to jsem vypěstoval sám. Nebo raději doprava, kde je blízko na kouzelný květ, můžu ho dát do hloubky. Vedle naší kouky nerušeně musí přemýšlet, se výko dám doleva. A to tu hrušku sníte celou? To jsou otázky. No, celou? Hrušku s ním? S ním? Možná. A mohli bychom ochutnat? Ochutnat? Tak kdyby trochu zbylo. Zbylo? No to dobře. Tak si dejte zasazecky. Opravdu můžeme. Jo, no tak to je báječné. To se nadáme. Thank you.
Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will be loving.